Odkud jste přijeli? Z Brna. Z Brna. A jste tady poprvé v Buchlovicách? Každý rok. Každý rok. A co se vám tady líbí? Všecko. To v Brně nemáte? Ne. Cože nemáme? To v Brně nemáte? To nemáme. Je? Také je veselý. Kulturní Brno a... No, ale není to Brno. Je to zaustalé. Zaustalé? Zaustalé. A tak jste bylo v Nince i dechovky, vidím, že to prožíváte, tu dechovou hudbu. Ježišmarja. Chodíme tancovat. Hej, tancovat? A budete ještě tancovat dneska? Šepe. No to víte, tady ne. Šepe. Jste mladí? 89 let, já mám skoro 84. 84? A já 80. To je krásné, no. To je krásné. Ale vy jste nějaký Slovák, ne? Jste nepokázáte? Je, ale 50 roku je v Brně. V Brně? Ale brněnsky neumí mluvit. Ne. Neumí. A česnek milujete? To víte, že jo, a moc. S čím si ho děláte? Co si dáváte? Sázíme si ho, my ho jíme ke všemu. Ke všemu? Já mám kuče srku živná v posledení. Myslím, vy co máte také rádi? Jo. Tak, pálíte. Ano, a tak, také máme od tamtoka česnek vypěstovaný, každý rok máme na zahradě. A od koho to berete, ten česnek? No, my si jdeme tady. Ale od koho? Máte tady například od toho pana? Taky jde podnikat nějaký nevíjaký. Korojit tam byly děvčat. A ty Slovenky, ty byly výborné. Trenčina. Jako ty jste si brali tento rok. A jak tady dlouho budete? Nebo jak jste dali vlastně vlakem, nebo jak se dali autem? Akorát ještě živý. Ještě živý. Akorát tě, co mě překvapuje. Ptal jsem se policajta, čemu to zákony jako dovolují vyberat na silnici poplatky za auta. No. Aby mu to vysvětlil. No a co řekl? Porušují zákony. Já jsem říkal, vysloveně porušujte zákony. A co řekl? Že v tom nerozhoduje, že v tom rozhoduje tady vedoucí. A já mu říkám, a o čo jste tady ví, aby se to tak přesvědčil, či mají povolení, nebo nemají povolení. Mm-hmm. Je? Protože to porušují zákony v plnom proudu. Mm-hmm. To se nebojí Terez na kameru? Já se nebojím. A proč bys se bál? Tak jestli je to pravda, tak co? Nic špatného nedělá. My říkáme, potom ještě jednu věc. Vstupné je poměrně prehnané. A když jsme to říkali, že my jsme důchodci, tak to zlevnili. A proč to nezlevnili každému důchodcovi? Ten, který se akorát doma... Který se nehlásí. Nahodou my jsme povedali, že jsme důchodci a tak dál. Tak nám 50 korun zlevnili. Aha. A můžu ještě poprosit, s kým jsem mluvil? Já se volám Edvard Lacík. Lacík a paní Lacíková? Ano, Marie. Marie Lacíková z Brna. Tož vám děkuju a praju vám hodně zážitku tady. Na taky. Na shledanou.